is it? Some kind of cloak. Hmm. Well, let's see then. Put it on. Tak jo. Whoa! My body's gone. I know what that is. That's an invisibility cloak. I'm invisible. Really rare. Bože, co tam děláš, vole? I wonder who gave it to you. There was no name. It just said, use it well. Neví, kamo, najdi pět rozdílů mi, jako řekni. A teď našeho kamaráda Vestíka chvilka. Dobrý, počkej. Já jsem skončil do venty, ale nedal si mi čas. Co? Co děláš? Já jsem to nebudu pomyslit, vole. Já jsem běžel, zakopl jsem. Já jsem zakopl, spadl jsem nožem na Veteho, zabil jsem ho. Já jsem nůž na chleba, jako, děl. Jako ve stíku na tohle jsem čekal těch 10 minut, jo. Co se stalo? Co jsi dělal na začátku otázky? Kuku a fola, dělal jsem klíče. Dobré, to je chudák, ty vole. Já jsem pěděl, že on je zase znovu. Ty klíče teďka nebyly ve stíku a to mají všichni nebo nikdo. A ty si jediný k tomu běžel. Tak, bože. Jak jsme oba dva s tém čekali, co bude, a tak se to dá. Ach jo, Veste. Ty vole, jako Veste, ty vole. A teď trošku zase retardace. A, křeč, kurva. Co? A, furt. A, křeč. That's crutch. Jinsko, Jinsko, ne, ty kundo, ty vole, jako když mám nějaký dobrý fight a bude to nich. Ty vole. Poro. Jo, prostě neporazím, já ho nemám jak porazit. To je dead, okay. Ten timing. Já mu nechám toho mága z prdele. A nyní nasraný Jokic. Teda, vy jste voutili teda mě, nebo no, jo? Jsou to oba dva, je to jedno. A jako vy mě voutíte kvůli tomu, že já hejtím kyslíka a on si jen tak řekne, takže to je on, ale protože mě hejtí. Co se tady děje? Voutím tebe, srvoto. Já nevoutím tebe, Gargi, teďka. Kecáš, vole, jsem slyšel. Ale nevidíš, to prostě Starcraft třeba, já netvoříš to tady do prdele. Co se nebudu to hrát s kreténama. Čus. User disconnected. Tak jebe to jako kot. Co to je? Asi to nebylo. Ale Joe už s náma nehraje, jo? Říkám to rovnou, že to je. Nechci ho tady. Oj. Kdo to dal? Ne. Ale když si poradím tě, prohlídni si poradit ten site, když už teda. Ty si znáš dobře ten site, že jo? Je tam úplně anomálie. Napíchanec. Jdej tam, to aspoň. Chudák. Na to nepřijde, že jo? To nemůže na to přijít, no. To možná já bych na to přišel. Možná já bych na to přišel. Open your eyes! Taunt? Taunt? Takže to já bych na to přišel, když to hele, bude 50, jo, musíš utíkat. 5. Bye, have a great time! To mě zajímá, co to je. No však ano, běžel jsem ze zhora dolů ke štítům, udělal jsem štíty a šel jsem do storage pro benzín. Ne, ty jsi ty štíty viděl, když jsem šel, tak ty běžel ještě ze zhora dolů, co je dole. To bych to ze zhora zapinul. Ne, to je zapinul. Jo, zapinul. Jo, zapinul. On běžel rovnou ze zhora a rovnou šel dole. Když štítu nevzdal vůbec. No šlaň, udělal jsem to. Já jsem dělal štít a běžel jsem dole. Co ty seš? Si hovno.